Tak se zase dole u králiku, dobrý ráno. A jelikož jsem ji připouštěl 18. Ona tam byla potom u samce asi týden, tak ta už má kotiště, ale teď potřebuji předělat to, abych měl tady jeden velký kotec, tady jeden velký kotec a tady dole bude samec. A tady si dám asi žrádlo. To bude asi nejjednodušší. Loni jsem měl tady a co chvíli mi vohodil, jak se značkuje kotec, tak mi vždycky vohodil obličej, tak tentokrát bude dole a když tak mám jenom bundušku nebo od něj. A na exit. Nechal jsem tady vodu, že hlásil, že bude jenom nějaký minus 2, tak to mělo vydržet. Ale samozřejmě bylo minus 5 tady ve Blonci, takže musí dostat. Tohle jsem tady nechal, to pak rozbrzdá někdy přes den možná. Ale dostal asi do misek vodu. A hlavně to musím vyčistit, přehodit a tak dále. Takže já jdu čistit a pak vždycky akorát něco málo natočím. Prosadce připravený, tak ho přehodím do novýho, vyklidím to po něm a tam půjde zase Angelika, prdolu. Pojď prdělo, když se snáší nošení. No jo, jen se vstekej. Koukej, vidíš se tam? Co ty uši nastražený? Na co čekáš? Chceš sobě do novýho? Hop, tak utíkej. Tak je hodnej. No jo. Úplně nový. Tak, jeden hotovej. Tak a druhá paní na holení. Jsem se dal blbě foťák. Tak. Co, půjdeš dobrovolně nebo se budeš stekat? A klacky jim chutnaj, nebo aspoň tyhle z týho, samec moc ne. Tak pojď. Malička, pojď. Jdeš tady dolů. Ty máš ty kůže, to neuzdali. Já vím, tak hop. Tak, dobrý. Jdeme žrádlo, hele. Koukej, žrádlo. Voda. Já jsem se zapomněl tam dát. Já se tam natáhnu pro to. Škoda radši s tím foťákem tady. Vodu ti to ještě nalev, ne? Chceš napít? Co paníko, spokojená? Než to odepnu. Týhle potvoře, protože ta je někdy až díl, tak ty dám asi kotiště až někdy v průběhu příštího týdne. Protože ona si z toho vždycky udělá záchod nejdřív. A pak teprve z toho udělá kotiště. Takže ještě chvilku počkám pár dnů. Žena tam pak u samce byla celý týden, takže určitě nebylo čtvrtek, pátek, sobota. To určitě nebylo. Takže můžu ještě počkat pár dní a pak teprve jí dám kotiště. Tahleta, ta už tady kotiště má. A proto právě, vidíte ty oči? Moc fajn, furt se nenašel, co to je. Ta už kotiště dostala, pak se mrknu, jestli už v něm byla. A teďka musím právě vyčistit tohle co celý. Posunout kotiště. Tady odšroubuju ty 4 šroubky, co jsou takhle, které se stěnu vyndám a voda bude mít celý 2 metry. Teď si to ještě chvilku nechám, že to je prasák, takže než jí dám kotiště, tak tohle se celý vyčistím, dám jí kotiště a rozdělám tu stěnu tadyhle. To bude určitě lepší pro ní. Takže jinak, tahle stá je v pohodě. Tam má prostě záchod tam v rohu a všechno ostatně je čistý. Tahle stá, nevím, jestli to bude vidět, tato prostě hází úplně kompletně všude. Ty taky musí čistit daleko častěji. U tělesně, u ní a u něj stačí vybrat ten roh a mají čisto. U tyhle stří to musí vždycky vyčistit úplně všechno. To je prostě náš malý prasák. Že jo? Tady doufám, že tam máš nějaký miminka. Ale jo, vypadá, že možná trošku bříško tlustší má, než měla. Každá jestli furt cítí tak hrozně ta páteř. No vypadá, že se zachulacuje. Nevím, jestli to žrádle, nebo tím, že je těhotná?
Ale už na dotek vypadá líp. Ukaž se, ukaž se. Vidíte? Vždycky to opadá, zaroste, opadá, zaroste. Zatím se nevygooglil, co přesně to je. Moc nežere. Dobrý, tak ještě vyčistíme. Nebo, vy mi asi nepomůžete, já vyčistím, tady kotec. Rozdám tohle z toho, se tady bude moc naštvaná, když tam polezu. A pak ji to tady pustím celý. Co nedokážu pochopit, jak to, že zvířatu není non-stop zima. Já úplně furt mrznu, mám úplně zmražený ruce zase. Čekaj, takhle posunu kus, jo. Čekaj, tak já jsme nežřív ty první dva šrouby. Ne, já jsem kudy jednu šit snad. Čekaj, konta, jo, na vyčerpání. Čekaj, to posunu asi ještě kus, jo. Ne, tam to bude, neposunuj mi to zpátky. Tam. Ještě. No, spadneš. Zatím není stěna. Dobrý, dva máme. Tři taky máme. Čtyři. Není místo. Tak, mě bude ještě než čtyři. Jenom nevím, na kterou stranu se to vyndá. Au! Mašrou. Asi na druhou. Pane, na tohle se to nejde vůbec. Ale stejně jsem to vyrval. Tak. Stěna pryč. Vrtačku pryč. Teďka jednu třeba sem. Tak. Teďka, tohle se ti můžu posunout takhle. Ale to ti se beru celý. Počkej, teďka to nech bejt. A teď takhle akorát přesunu o kousek. Tak. Počkej, ještě se můžu rovno podívat, jestli se tam něco začala dělat už. O, vypadá, že na konci se tam udělalo trošku hnízdo. Tak. Máš trochu sena. Máš. Zrovna ti dám ještě další. Sedu ti asi zatím stačí, ne? Nebo budeš stavět tak urputně, že potřebuješ víc? To ti dneska stačí, viď? Jo. Dobrý. Vůbec nevím, co tam vidíte, na co koukáte teďka. Vidíte ji, tak je to dobrý. Ale spodleží tak. Kam tě dám žrádlo, kam ho chceš? Tak tě dám sám. Křepelky. Dobrý, takhle, máš tady všechno. Jedna uzavěrka. Tady má teďka dovedaný kotiště. A může stavět do Aleluja. Že jo, prdělo. Mrkneme ještě na křepelky. Křepelka, už jsem tady dal pletivo, aby se tam tolik nesmrdili. Tak co vy bordelářky malý? No jo, tady to máte fajnový. Co tam děláš, prdělo? Tebe já znám. Voda. Vypláchnout. Pak doplníme další. No. Tak. Tam mají pšenici, to docela můžou. To je normálně pro křepelky, pro křepelky. A to můžu asi vysypat všechno. Tak. Vůbec necítím prsty, ale naprosto vůbec. Já tak hrozně nenávidím zimu. Vy jste nevěřili, jak mě to irituje ta zima. Už je bylo léto. Asi jsem se nikdy neměl vracet z té Floridy nebo ze Zelandu, tam bylo furt líp. Když na Zelandu byla taky zima, v našem létě i zimě, ale proto bylo lepší jak tady. Florida tam vůbec. Tady přes léto bylo trošku teplejc. Než tady trošku dost. A člověk si zvyknul za chvilku. A jen se do mě klovní. Tak.
Uhni. Ať tady zavřu zobák. Počkej, nedrží to. Někde tady je bordel. Uhni, hlavo. Tak. Ale jsou všichni? Co ty nevíš, jak dolů? Jsou všichni, nikdo nemá rozklovanou hlavu, nic takového. Přepeřil, protože včera mi jedna ulítla, tady pode mě. A jak jsem ji chtěl chytit, tak z ní vypadalo asi tuna peří. No jo, jen si zalítej. Počkej, tak bude. Jak jsem ji vzal, tak tam vidíte, všude její peří. Takže se jí vrátil skoro holou do mě. Nazárek. Ještě dosypu tady druhý zrádlo. No nebojte, ještě měsíc tady a pak půjdete do svíklece ven. A tady zase půjdou prodeři nebo slepice nebo něco. Uvidíme. Aspoň tady budu moc všechno úplně vyčistit. A čekal bych, že tohle to bude vlhký, ale asi ty piliny a všechno možný to vlhko docela pohlcuje, nebo se to vypařuje a pohlcuje to ten strop. To je hrozný. To je dobrý. Tak jsem... Zase si všimnu, že jsem to video nějak blbě useknul. Tak se s vámi rozloučím ještě tady. Díky za sledování, díky za odběry, za lajky. Stále kanál roste. Tak doufám, že se vám to líbí. Čeho prdělo? Jsem moc blízko? No a takhle vypadá zase prdělové tady. Moc tom nechci zaostřit. Teď se mi vyndal žrádlo, ať se tady pozbírají, co mají celo tam vždycky vyhrabou. Tak tady pod tím mají hromadu žrádla. Tak jsem jim to nechal, ať se tady prohrábnou sami. Na co čekáš, co? Čau, prdělo. Ale už teda píská je fest. Nikdy není slyšet ani televize. Ale aspoň je tady sranda. Tak jo, tak tentokrát se vám opravdu loučím. Mějte se hezky. Hezkou sobotu. A zase někdy, až mě napadne, co točit. Třeba, až se narodí mláďata. Tak čau.